čau, bude. Čau, bude. Tak vítám tě na naší zkušebně. Vezmeme si tady zkrátka takovou ukázku kolem dokola. Tady naše Zevl Rožek se zevujícím Liborem. Ocenění z ankety Britva plus staré buklety desek dema. Plac s kytarama, aparátama, stará plachta. Dekorační reprobedny. Teď už dekorační, protože je téměř nevyužívána. Přešli jsme na in-ear monitoring, takže jenom příležitostně. Tady fraktál, náš aparát, nástroj a pracoviště, na kterém natáčíme. A kluci právě usilovně pracují. Vybudovali jsme si tady takové mini studio nahrávací pro naše potřeby. Takže tady můžeš klasicky vidět klasické vybavení studiové. Monitory, počítač, mix, bedny. Plus tady náš vlastně nový komplet aparát. To je naše podnozeď, na které se nachází spousta současných i historických plakátů, jak koncertů, tak kapely jako takové. Tady můžete vidět úplně jedny z prvních kapelových plakátů, plakáty staré sestavy. A tady dál můžete vidět takové dvě těžítka, které jsme vyhráli v jedné okresní soutěži ve Frýdku Místku. No, vyhráli jsme jeden ročník, ale ten druhý vyhrála ještě jedna místní kapela, Malignant Tumor, a tu jsme jim teda ukradli, takže máme dvě. Vladiva kytara, tady tuším 7. fraktál na zkušebně, a dál plastové bicí, které jsou vyrobené z recyklovaných pedlahví, protože my jsme jako Endless jsme vždycky byli takový trošku jeden písáci, takže šetříme lesy. Na strop jsme umístili akustickou izolaci a do rohu umístili basové pasti pro lepší zvuk, který nám je teď stejně k hovnu, protože hrajeme na in-eary. Takže rád bych vás seznámil z historií kapely, co se týče využívání zkušeben. Bohužel jsem to už jednou namluvil, úplně skvěle. Byl jsem strašně vtipný a bylo to úplně super, ale pode to smazal. Takže prostě to musím teďka nějakým způsobem udělat znovu. Takže toto je naše historicky čtvrtá zkušebna. První zkušebnu jsme měli v Heřmanicích na místním dole. Spolu ještě se Cerebralama, Karnalama a tak dále. Dissolvingem, Disfigured Corps ještě a tak dále. Tam to bylo super v tom, že se tam mohli dělat bordel a nikomu to nevadilo. Proto některým floutkům procházely velké prusery. Já zdravím Roberta, zdravím Michala. Tady mám jednu příhodu, kdy nejmenované undergroundové celebrity města Ostravy vytopili sklad od obuvi, protože strašně zachlastali a rozflákali flašky od čuča v umyvadle a umyvadlo se ucpalo a přeteklo. Takže tam to bylo super v tom ještě, že nás tam jedna kapela neustále vykrádala. A byli to opět Cerebralové. My jsme vymysleli nějaký riffek. Hráli jsme ho a po 10 minutách, kdy jsme přestali hrát, aby jsme se domluvili, co dál, tak jsme se sami si ten samý riffek slyšeli z vedlejší zkušebny. Ale kluci už je dávno, jako, že jsem v pohodě, prostě, teďka už máte svoje nové kapely, perfektně vám to šlape, prostě naše riffy nehrajete, je to super. Půjdeme na naší druhou zkušebnu, kterou jsme měli v Permonu na Černé Louce, teďka v Marlin klubu. Ta zkušená byla celkem šílená, protože tam byla šílená vlhkost. Až nám splesnivěly bedny, tak jsme se rozhodli, že se odjebeme od Tělto. A našli jsme Brauna, kde jsme nějakých 7-8 let možná. Tady tato místnost je naprosto výtečná, protože ji nezdílíme vůbec nikým. Celujeme husté prachy sami, ale jsme tady úplně sami a můžeme si tady dělat, co chceme. A nikdo nám nekrade kabely, ani nenacházíme ztracené věci a tak dále. Tady tato zkušebna je výborná ještě z jednoho důvodu, že tady v baráku máme hudební nástroje od Brauna, když praskne struna nebo něco se posere, praskne nějaká petka, tak zajdeme k Braunovi, koupíme novou petku do bicích nebo novou strunu. A pak je tady, ne v druhé řadě, ale úplně na stejné úrovni, klub Barák, kde to má taky své výhody, dáme zkoušku, pak zajdeme zakalit, je to úplně v klídečku. Minule jsme si dali pár pivek u hiphopového koncertu,
bylo to příjemné rozšíření obzorů. A dále tady na patře ještě nahrávací studio, takže myslím si, že není lepšího místa v Ostravě pro zkoušení. Tady je úplně všechno. Zkoušíme pravidelně dvakrát týdně, individuálně téměř každý den. To děláme teďka na dokončení nové fošny, takže snažíme se to nějak zintenzivnit. Makáme na tom doma, uvidíme, jak to dopadne. Scházíme se pravidelně, poměrně, samozřejmě komplikace z práce, takže někdy se nám to ústě nedaří, ale nějak se zatím zvládáme. I s počtem dětí, které tady v kapele jsou nebo budou teprve. Děmíško. Prvotní napady většinou nosím já, potom to spolu doděláváme, díky tomu, že jsme si tady udělali studio, můžeme v reálném čase co jamujeme, hned nahrávat, hned stříhat, hned s tím dělat, hodíme to prostě na flešky, nebo to pošlem prostě přes net domů, online druhý den na to můžeš dělat, zase prostě používat dál, takže ta práce je úplně, úplně super a k nezaplacení. Doporučuji všem, kdo se nebojí prostě zapnout komb a koupit studiové brny a do toho prostě jde. Tož vítajte v kruhu Ostraváci, já jsem Miška, hraju v Endless v ambientní kapele na bicí, proto tady ty elektroniky gumové. Gumové jsou proto, protože máme v kapele trest, když někdo hraje něco špatně, tak se mu prostě nechčí do činelů, takže já jsem měl každou zkoušku nechcené v činelech. Proto mám gumové tady, jak slyšíte, hraje to, ale vždycky to můžu vapkou umýt jako po zkoušce. Výhoda je to, že teďka mám 220 DVčko kopák a přehodím tady jenom kolečkem a najednou z toho mám prostě Sonor 20 třeba. Jediné vlastně, co používám z akustické soupravy, tak je šlapka od Divi 9000. Používám vlastně řetízky, převody, protože dřív jsem měl Axisku longboard pedál a bohužel jsem nedošel na to, nebo nemohl jsem dávat s ní takovou ranu. Nazdar, mě už jste možná viděli, já jsem Petach a jsem tady proto, abych té muzice dal pořádné koule. Takže byť jako kytarista hraju tady na tenhle ten hrubostrun značky Chic. Je to taky z místního výrobce. Perfektní dřevo, tělo z Javholců, krk z dřevoprodeje, bajčný snímač EMG, který funguje celkem obstojně, poměrně bohaté korekce na aktivním. Maximálně spokojený tak v rámci zkoušení a možná toho undergroundového konceptování. Bohužel jsem se zatím na rozdíl od kolegů kytaristů nedočkal nového nástroje, který se mi v současné době staví taky u firmy Urča Guitars. Bohužel si musím ještě 4 měsíce počkat, takže nemáte šanci ho vidět. Takže já zpívám a hraju na kytaru. Na zpěv používám headset od firmy AKG, kondenzátorový headset, který bere všechno, i to, co nechci, hlavně přeslechy z bicích na pódiu, že plánuju, že ho hodím a koupím nějaký jiný headset, protože na normální mikrách já zpívat neumím. Na kytaru, a to je ta nejdůležitější věc dnešního dne, kterou tady vůbec řešíme. Na kytaru hraju tento parádnický kousek, který se skládá z několika dřev. Tady z toho, tady vidíte taky úplně jiné dřevo, jo. Tady tu kytaru mi stavil Standa Jurča z Ostravy. Doporučuji všem, poprvé kytara, která prostě ladí, drží, skvěle se na ní hraje, i když tak úplně nevypadá vzhledem tím pražcům, ale je to úplně ergonomicky vychytaná věc, prostě peklo. Prostě pokud chcete kejtrů, které vám zvlhnou oči, tak prostě musíte ke Staňovi Jurčovi. To je úplně jasná věc. Takže kejtrů mám zapojenou do fraktálu, přímo do zvukovky, bez žádných beden, protože bedny my už netaháme. Moje bedna měla 30 kg, jsem ji koupil a moje nová bedna má asi 10 dek, ale jiná je to v pohodě. Masný čest, já jsem tady příležitostný druhý kytarista a tohle je moje nová kytara asi měsíc. A jak si asi všimnete, tak je stejná jako ta Liborova, takže je to opravdu zase další kousek od Staní Jurči. Co se aparatury týče, tak prodali jsme všichni svoje bedny, nemáme nikdo žádnou bednu, takže netaháme nic těžkého, je to prostě taková kapesní záležitost.
fraktál, digitální procesor, předzesilovač, efektový procesor, všechno v jednom, dva vstupy, dva výstupy, strašná škála zvuků od zkreslených po čisté. Zásadní rozdíl je v tom, že to nemá lampu, žádnou, nehrajeme na žádné bedny, takže žádný předzesilovač, šňůra, koncák nebo něco takový, nějaká hlava, bedna přímo linkou píchnutý do kompu, takže můžeme v reálném čase nahrávat všichni čtyři najednou. Oproti minulým deskám se snažíme nový materiál dělat rytmičtější a bez moc častých rytmických změn, kdy jsme třeba v minulosti řešili 20 BPM, nešlo to pořádně spojit, bylo to hodně, byly hodně velké skoky mezi pasážema a konečně nám to došlo. Taky jsme teda měli tak, že nás pole nevezme do smogové zóny, tak jsme museli si pořídit nové nástroje a trošku přitvrdit, aby to s náma natočilo. Takže muzika Endless už nezní a nebude znít nikdy takhle. Ale můžete se těšit na něco. A takhle hraje fraktál. Pičo. Tohle je náš koncertní rek. Tady budou vlastně ještě doplněny dva fraktály. A jediná lampa v celém tom reku je vlastně tady ta lampička. Jinak to lampy nemá. Tady je zvukovka, přes kterou budeme hrát vlastně jak do uší, budeme si míchat vlastní monitoring, tak potom i zvukaři vlastně, zvukař se napíchne tady dole pohodlně vlastně na všechny kytary, na veškerý zpěv, na samply, na bicí, tak dál. Tady vlastně ještě zpěvový efekt Liborův, jo, který byl dřív na zemi, když měl období krabiček, ale teď už bude v reku navždy uzamčen. Tady dole máme ještě potom pornošuplík, když se čeká na koncert, tak aby vlastně potom nebyla dlouhá chvíle, že jo, to je jasný.